cizinecké legy, jak se do toho dostal? Znáš tábory pro utečence? Našel jen bolest. Nepíši. Umíte česky? Jistě u vás. A válečné hrůzy. Pan poručík chce, abych u něj uklízel. Dneska pucak, zítra práskač. Pašku, jdeš s námi, jo? Já jsem z Plzně, pane poručíku. On? A vy jste byl v Plzni USS. Černý prapor. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.